Zrcadlo je jako z poddajného gázu a my jim projdeme. Opravdu. Teď se nějak zamlžilo. Projdeme jim jako nic. Jen to dořekla. Už stála na krbové římse. Ani nevěděla, jak se tam octla. V zápětí byla Alenka za zrcadlem. Od dětství jsem ráda slavila narozeniny, dušičky, Vánoce, karneval, Velikonoce. Slavnost si odjakživa představuji jako dění v přírodě. Zima vydechuje, přežvikuje a odpočívá. Slavnost je pro mě pouť, slavnost je hra, tanec. Slavnost je zastavení, nádech. Jen tak se pustit. Zabloudit a nechat se unášet zase zpět. Můžu prožít i svůj vnitřní svět fantazie a stávám se tak na chvíli Alenkou v říši divů. Alenkou v zemi zázraků. Mefistem i andělem. Nebo se jen nechávám unášet proudem radosti kolem mě, mých přátel a mé rodiny. Zbohem, nožičky! Budu od vás tuze daleko. Kde pak bych se mohla o vás starat? Musíte si poradit sami. Ale musím na ně být hodná, řekla si Alenka. Nebo nepůjdou, kam budu chtít? Asi určitě k mé první slavnosti patřilo oslavení mého narození. Ovšem, jestli to nebylo spíše moje početí, protože já měla být, podle plánu mého tatínka, konečně tím vysněným chlapečkem. Sešla se prý slavnostně rodinná rada a začali si lámat hlavy, jakže se ten chlapeček bude jmenovat. Máma. Prý měla vybrané jméno Alenka. Ale poté, co moje sestra byla Simoneta, Adriana, pak Natálie a nakonec jí osobně táta na matrice přejmenoval na Michaelu, raději se do debaty nepletla. A tak mi jméno vybral děda. Pojďte si dát kávičku, řekla moje italská babička. A jaký to kafe? Latte, grande, cappuccino? Tak vám udělám turka. Nic jiného tady není. Bude se jmenovat buď Nikolka. Už víte, jak mu budete říkat? Nebo Alenka? A ukrajinský děda. Bude se jmenovat po mně. Jan. Otříku, třeba to bude holčička. Proč by to měla být holčička? Prosím tě, nesíčku. No tak to bude Jana. No. Pojď si pro to kafe. No pojď. Počkej, Jana, to je něco jak Anna, pak ji budou říkat Míca. No, no, tak já jdu pro to kafe. No, nebo Palmíra. Jaká Palmíra? Nikakda! A proč ne Palmíra? Po mně Palmíra, poko. Palmíra? Kdyby byl kluk, tak je to Palmír. Je bezmožná! Jan, proč ne Palmíra? Jseš vůbec moje? Proč ne Palmíra? Palmíra, chceš být Palmíra? Mami, řekni, ať řekni, že chce být Palmíra. Jsi bezmožná! Jana! Co tomu říkáš? No to je jedno, hlavně ať umí počítat. No tak, Jan. To snad může odkývnout, ne? Je skoro Jovana! No? Dá, tovarišť. A tak se jmenuji Jana po dědovi. A svátky jsem nikdy moc neslavila, protože každý z naší rodiny zapomněl, kdyže je to té Jany. Já byla pyšná, že jsem jmenovkyně po dědovi, ale jméno se mi vůbec nelíbilo. A chtěla jsem být Alenka, aniž jsem věděla, že jsem se tak měla jmenovat. Asi jsem u té debaty byla taky. Jako Alenka v gondole, držím pádlo a vplouvám do hry.
Kolem se Alenka rozhlédla pátravě, žezlo mám v dlani a korunu na hlavě. Pod daným zazrcadlovým až po kinu každý nechť pospíchá na slavnou hostinu. A svačili tam zajíc Březnák se Švecem. Mezi nimi seděl Plech a tvrdě spal. To jsem nevěděla, že je to váš stůl, řekla Alenka. Nech toho, Míšu. A čti, vidíte, ještě se štěpí. Alenku už mrzelo sedět na břehu vedle cesty a nic nedělat. Párkrát nakoukla sestře do rozečtené knížky, ale nebyly tam žádné obrázky a nic se tam nepovídalo. A tu vedle ní přeběhl bílý králík s červenýma očima. V mšiku se pustila Alenka za ním a jak se dostane ven, na to vůbec nepomyslela. Ve světle z vikýře jsem někdy zahlédla postavy z příběhu, anebo někdy. A jedním z nich byl malý princ, který se stal průvodcem po mých toulkách labyrintem fantazie. Tělo jsem si představovala jako takovou schránku, kde mám pokoj a v něm mnoho dveří, které se mi postupně zjevovaly. Čas od času se mi některé otevřely a já skrze ně vstupovala do různých světů, aniž bych brala za kliku. Není tohle tvoje planeta? A malý princ ke mně promluvil. Máš krásnou planetu. Jsem oblíbenou hru. Až jednou půjdu okolo a budu mít o 30 víc a mávám té, co má o 30 míň, tak zamávám té, co mává mě a je starší. A vidím, že ona zase mává té, kterou byla a má od ní o 30 míň. A jak jsem šla a bylo mi o těch 30 víc, začala jsem mávat na sebe té, co bylo o 30 míň.
Teď si hru zahraji. A zrovna se vidím, jak je mi dnes. Koukám na tu, co je mladší, ona na mě také kouká, mává mi a já jí. No tak, láčem nic nespravíš. Obyčejně si radila dobře a někdy si tak zostra vyhubovala, až jí vyhrkly slzy do očí. Ráda dělala, jako by byla ve dvou osobách. Když jsem neměla ještě ani metr, k mé oblíbené hře patřila představa, že moje oči jsou dvě kamery a všechno, co vidím kolem, natáčím. A až umřu, vypadne ze mě kotouč filmu a někdy za tisíc let ho někdo objeví, vykopé. A ty lidi budou vědět, jak se žilo. Jak žili ty lidi kolem mne, jak jsem žila já. Tak jsem chodila, všechno snímala a přidávala si k tomu vyprávění. Vědět, proč jsme z masa a kostí. Co je tam uvnitř nás? Kdo to mluví? A s kým to mluvím? Proč já jsem já? Proč zrovna táta je táta? A máma je máma? A proč já jsem ten most mezi nimi? Proč je vesmír nekonečný? A co je ještě dál za tím nekonečným? Ráda jsem byla sama se sebou, se svým nitrem. A nechtěla jsem být rušena. Tam uvnitř jsem viděla spoustu věcí, jako třeba světlo a tmu. Světlu jsem šla vstříc a tmy jsem se bála. Co bude, až umřu? Co je po smrti? A co je smrt? A kdo to všechno řídí? Kdo to je? Je všude kolem mě. Jak vlastně vypadá? A proč ho nevidím? A protože mi odpovídalo jen moje nitro, ptala jsem se ještě hlouběji a hlouběji, až se mi svět opravdu točil. Paměť do dětských let dosáhne, chodit se mi nechtělo. Nepotřebovala jsem to, když jsem to uvnitř sebe dovedla. Chtěla jsem být kosmonautkou a jen tak stoupat k planetám. Možná také proto, že v té době táta ve svých matematických debatách létal až do vesmíru. A když se tak podíváš na ty hvězdy, kterou bys vybrala? Kam bys chtěla letět? Asi na támhle tu planetu. Tam? Tak jo, tak se tam podívám. Nejprve bylo ovšem nutno prozkoumat krajinu, po které měla putovat. Alenka si stoupla na špičky, že tak dohlédne kousek dál. Je to jako když se učím zeměpis. Chodila jsem do jeslí, do školky a pak konečně do školy. Byly to vlastně takové moje první laboratoře. Dostali jsme pana učitele. A nějak si myslím, že ti chlapi umí být lepšími kantory než chuděry ženy, které asi musí zvládnout tisíce dalších věcí, jako třeba být ženami těch mužů. Ve druhé nebo třetí třídě jsme začali číst sčítanky. Byla tam báseň od Artura Rimbauda, Má bohéma. A já jsem se v tu chvíli do toho tuláka zamilovala. A chtěla jsem ho z prokletí vysvobozovat. Začala jsem si psát básně,
Ne samozřejmě takové jako on, ale hlavně vplouvat do obrazů prokletých básníků. Chodil jsem po světě a měl jsem ruce v kapse. Také můj svrchníček už byl jen vidinou. Můzo, ty jsi spolčila se s pěkným hrdinou a přitom snil jsem jen o samé velké lásce. Mé prasklé kalhoty se splaskly v chumáč děr. Zasněný paleček. Já louskal jsem si v běhu rýmy. Ve velkém voze tlel jsem na noclehu. Mé hvězdy šuměly, když přišel podvečer. A já jim naslouchal na kraji u silnice. Za dobrých večerů. Při svitu večernice. A rosa stékala mi zvolna po čele. Když s nohou na srdci za fantastické luny jsem tahal pérka z bot jak povolené struny. Drnka je do taktu a básnil vesele. Klukům jsem se líbila a asi nejen kvůli matematice. A tak jsem se vždycky zamilovala do nějakého kluka, i když jsem vlastně nevěděla, co to je, a stali jsme se na chvíli nejlepšími přáteli. A ta dobrodružství se měnila podle toho, jak se měnili kluci. Byla to neuvěřitelná svoboda. A jakmile zazvonil školní zvonek a oznámil konec vyučování, už jsme se vyřítili do dalších úžasností. Nechte toho, to je moje ségra. Pojď. Můj děda z tátovy strany, česko, španělsko, polsko, litevsko, ukrajinského a někde hloub v těch kořenech našeho rodinného stromu tatarsko-mongolského původu, pravoslavného vyznání, byl lékařem. Geniálním diagnostikem. A jako mnozí z naší rodiny, tíhnul k životu uměleckému. Děda byl veliký nejen do výšky. Co si prý přečetl, to si pamatoval. A já jsem ho mohla jen tiše obdivovat. Pak různě kutil. Vyřezával rámy k obrazům. Hrál na hudební nástroje, ale hlavně maloval ty obrazy. Maloval je s trpělivostí a jeho tahy štětce tvořily kopie nerozeznatelné od původních malířů. Měl rád Benátky, kam na jejich nábřeží situoval polonahé ženy, kterým po zásahu babičky domalovával šaty, aby jim nebyla zima. Přes tajgu pustou dalekou, přes sebe vzdálenou, širokou, ze Sachalinu tulák utíká. Stezka je od zvěře vyšla po nám. Zemřel, nežije. Děda byl takový typický, temperamentní a zároveň rozvážný, pravoslavný. Tleska je na babičku, aby mu přišla dosolit polívečku. Mm.
málo slaná. Vypadá jak ta naše nová sousedka. A Nováková, co? To bude pořád takhle nahá? Tak samozřejmě, že je v obleču. Ti umělci, kteří dokáží toto prosvítání zachytit, se stávají těmi, kteří mládnou s novými pokoleními. Při pohledu na obrazy, jako by se člověk rozpomínal na cosi, co kdysi znal, co kdysi vnímal, co kdysi obýval. Jako by navštívil krajiny zázraku. Když jsem usínala, koukala jsem se na jeden z obrazů, kde lidé za noci v karnevalovém bujaří hleděli na hladinu a jiní za svitu loučí vyplouvali na gondolách do rozbouřeného moře. No dobrá, řekla kočka a tentokrát se ztrácela pomalounku od konečku ocasu až po šklep. Ten chvíli ještě potrval, když už ostatek zmizel. Kočku bez šklebu to už jsem viděla kolikrát, pomyslela si Alenka. Ale šklep bez kočky, něco tak zvláštního, jsem jakživ neviděla. Myslela jsem, že lidé ve vodní ulici oslavují, aby odehnali potopu. A představovala jsem si různé jiné příběhy. A já jsem tak mohla vyplouvat do tohoto podivného města a přímo se dotýkat jeho atmosféry. Nebyla to žádná kopie, ale prý jeho vlastní originální fantazie o Benátkách, které umírají. Přeně je tam pokoj, který je vidět za sklem. Je zrovna takový, jako náš salon. Jenže je tam všecko naopak. Nějak se tam jako dostaneme. Usnula jsem. Jako když mě do vody hodí. A dědo, když vejdu do obrazu, tak tam můžu bydlet? Ujme se mě tam někdo a povede mě v tom kraji, který znám, který miluji. Jsem v něm doma a který jsem ztratila? Thank you.
Ráda jsem se v tom pestrém světě fantazie schovávala. Až se občas stalo, že jsem se ztratila. A tak jsem rodiče a babi a dědu zase hledala a vychutnávala si ty chvíle, kdy jsem je našla a o své sny se s nimi podělila. Vidíte, co to jsou obří krevety, gambery. Pokud doma zase chobotnice, víš? Jenom všem je ty pomoci smutné. Io lavoravo qua da bambino, lavoravo con loro due. Sì. Questo è tatà. Nuovo pesce, tac. Pracoval tady jako dítě, tady zrovna na tomhle místě. Vidíš to? Marko, tady pracoval. Finito? Finito, finito. Canta. Si canta. Chissà. Oggi pochi soldi. Pochi soldi. Sì, oggi. Arrivederci. Arrivederci, ciao. Ciao, buon divertimento. Arrivederci, to je naschledanou, naviděnou. Budeme se někdy podívat do moře, kolik je dobrý. Že jo? Víš, co je rande? Schůzka. Schůzka. Máme schůzku z Racky. Jedna rána. Dneska je to slabší. No jo. Dědo, co to je vlastně obraz? Co je obraz? To je takové okno do jiného světa, víš? Obraz je okno do jiného světa. Aha. Nebo to taky může být okno do tvé duši. Mělo by za tím obrazem být ještě něco víc. Něco víc, než co vidíš. Něco neviditelného. Sadověk. Páni, to je vysoká. Kdo se podíval, děj? Já nic neslyším. Já nic nedělám. Musím dělat. No. Ale najednou se jí jehlice proměnily ve vesla a už byly v loďce plynoucí mezi břehy. A tak se činila, co mohla. Voda jí připadala prapodivná, co chvíli v ní zůstávala vesla tečet a skoro se nedala vytáhnout. Co já bych zastavovala, řekla ovce. Přestaň veslovat a zastaví se sama. A taky by ses nemusela tak najednou objevovat a zase mizet. Točí se mi z toho hlava. No dobrá, řekla kočka. A tentokrát se ztrácela pomalouku od konečku ocasu až po škle. Ten chvíli ještě potrval, když už ostatek zmizel. Kočku bez šklebu,
To už jsem viděla kolikrát, pomyslela si Alenka. Něco tak zvláštního jsem jakživ neviděla. Něco tak zvláštního jsem jakživ neviděla. A poslouchat se muselo. Dokonce i můj táta poslouchal. Fotříku, ty musíme, na to ujede. Moment, moment. Posadit. A i když nám zrovna ujížděl vlak a babičce té jemné dámě už hrůzou vstávaly kudrlinky na hlavě, musela poslouchat taky. Babička, ta italská, bydlela v Praze, kam jsem za ní vlakem občas jezdila. A já si ve vlaku povídala sama se sebou a města jsem měla jako živé bytosti. Já se ti, Praho, vrátím, ale neříkej to na mě, Brno. Já se ti, Brno, vrátím, ale do Prahy se těším. Babičko, ahoj. Hlavu máš pod listím, chrníš si. A o světě toho víš tolik, jako nějaké koupátko. A už si to ta moje malá, ale spíše velká nona pochoduje jako voják. Vaj sem predrito! Vaj sem predrito! Tak, tak se trčí do života, tak. Drom, drom, pom, pom, pom. Naše rodina byla taková normální rodinka s přívlastkem od sousedů italská. A když přijela babička, zaznívala u nás i italština. Později jsem pochopila, že to byl dialekt z Veneta, Benátska, odkud babička pochází. Já nevím, jak se řekne italsky 10. Ale víš, kolik ti je? 10. No tak. Voněla u nás italská kuchyně, pasta šulta, narozeninové dorty, smělo se pít víno. Přitom všechno dostalo svůj řád. A babička si se mnou hrávala. Vzpomínky na kraj, odkud pocházela, svištěly vzduchem jako barevné vášky ve slunném dni, ve stínu zahrady. A já je chytala do ouška a zase pouštěla ven, i když už jsem věděla, že život není peříčko. Zvlášť s těmi mužskými, kteří jak na gondolách připlouvají a odplouvají, vpustí tě do lodi a pak zase odfouknou. Udělám si ohňostroj. Jo. Byla to pro mě a stále ještě je vlastně taková moje druhá máma. Nakonec se babička v Praze znovu vdala za svého krajana ze stejného města a já měla a mám konečně zase dědu. A ona snad vysněného muže. Hele, ještě abych s tebou ležela po smrti. Já doufám, že žádný posmrtný život není. A já budu v nebi a ty takhle. Nech mě, nech mě. To je hezký hrad. Tady by si mohl lehnout. Léta spolu mají pronajatý hřbitov, kde plánují, že jednou vedle sebe budou ležet navždy. Občas babička žertuje, že si tam vezme někoho jiného. Děda zase jinou. Ale tomu se pak smějí a začnou si zpívat italské písničky v dialektu. Nech to, Renáto. A
Někdy mám pocit, že Nonna pluje na černé gondole do té úžasné dálky, ze které není návratu, ale kde se jednou všichni sejdeme. Meravigliose le lontananze sempre dritto. Úžasné dálky stále rovně. Skoro každý v naší rodině uměl bravurně zpívat. Kromě mého táty a mě. Táta často hrával na klavír světové melodie, později k nelibosti maminky, protože každodenní repertoár se časem přestal měnit. O rok starší sestra občas k tomu světově pěla. A v těch momentech si i máma sedla a poslouchala s dojetím své talentované dítě. Ale když jsem se přidala já a můj nadlidský výkon, sestřin světový hlas se změnil v sopránové ječení. Nebyla jsem si jistá, zda mám křídla, ale byla jsem si jistá, že nemám hlas budoucí zpěvačky. A jen jsem si snila, jak krásně zpívám. A tam hluboko uvnitř mě jsem slyšela hlas jako od anděla. A křídla jsem si objevila jiná. Máma usoudila, že sestra je talent a že ji přihlásí na balet. Prosila jsem mámu, že bych chtěla taky, i když jsem ještě malá. A tak jsme se ocitli u konkurzu do státního baletu. Co byste potřebovala? Já bych chtěla tady holčičky přihlásit do baletu. Tak ta je moc malinká, ale na tu starší se podívám. A nemůžem to aspoň zkusit? Dala jsem se do breku a začala jsem je moc prosit. Tak pro tentokrát. Běžte se převlíknout, ano? Děkuju. Vysvětlila mě i mámě, jaká je to dřina. Co to je mít hodinu a půl trvající tréninky. A jaká je vlastně hrozná a krátká kariéra baletek. Bylo mi to jedno. 4 a jdeme. 2, 3, 4 a dáru. 2, 3, 4 a releve. Všude bylo zvláštní napětí v harmonickém řádu. Poletovala kolem vznešenost. Ticho za doprovodu klavíru. A já jsem byla ztracená. 4 a úsměv. 2, 3, 4 a nahoru. 2, 3. Připadala jsem si jako v divadle, na jevišti, na kterém stojím já a můj kompars. A preparace, raz a batman, tam dvě, tři, čtyři a ostře, dva, tři, dozadu, tři, čtyři a raz. A já zapomněla na to, že mě nevezmou a aspoň na chvíli jsem si představila, že jsem baletka. A tančím. A celý sál se proměnil v příběh. Byla jsem náhle nejen před baletním zrcadlem, ale i za ním. Byla jsem ve své duši uprostřed labyrintu svého nitra, jak ve skleněné kouli. A viděla samu sebe jako tu starší dospělou baletku, která jak anděl tančí nebeským sálem. 3, 4 a ostře, 2, 3, 4 a na stranu, 2, 3, 4 a zavřu do páté, 3, 4 a raz, 2, 3. Děvčata, pojďte k nám. To má úžasný talent, tu bereme. A co tu mladší? No tu mladší, ale musíme počkat do září, jinak bychom měli nepříjemnosti. A tu starší, já bych se nezvládla vodit jenom jednu. Řekla maminka ustaraně. Vždyť jí to nebavilo. Celou dobu se tvářila jako bublina. Ale ono jí to začne bavit, že jo? Řekla maminka ještě ustaraněji. Tak dobře. Tak nashledanou. Můžu ještě? Od září, kterého jsem se nemohla dočkat. Jsme tedy začali se sestrou chodit do baletu. 6, 7, 8 a raz, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, své tělo jsem začala vnímat 2, jako konstrukci, 3, 4, která vykonávala 5, zdánlivě 6, mechanické pohyby, ale tam uvnitř jsem se cítila o to svobodnější. A já v sobě slyšela hlas táty. V zrcadlech odráží se Bůh sám, co život nám daroval. Oči a pusu nám namaloval, ruce a nohy vymodeloval. Vlasy nám utkal z tmy a měsíční záře. Potom z mechu tváře a ty na hlavu dal. A pak tělo ze dřeva vyřezal. Lepidlem z borůvek přilepil vše k sobě. Řekl, srdce z jahody patří jen tobě. A nakonec nebeské oči člověka koukají se na svět. Kdybychom se tak dostali do domu za zrcadlem, to by bylo hezké. Alenka si povzdechla. Taky byste mohli naložit s časem líp a nemařit ho hádankami bez rozluštění. Kdyby se znala čas tak jako já, nemluvila bys o maření času. Je to někdo, řekl švec. Dobrý den. Ahoj. Dobrý den, co si přejete, slečno? Já bych prosila dvě housky. A tři vajíčka. Dobře, tak dáme dva rohlíky do košíčku. A vajíčka, jaká by to měla být, slepičí, nebo krůtí, nebo křepelčí? No, já bych prosila dinosauři. A ty zrovna došly, tak to budou asi kuřecí. Ano. A je tady na peru. Tři. Dobrá. Co říkáš? A co kdyby jsme zkusili ty tři žilky? Ty by taky mohly být dobré. Tak to zkusíme. Tak tam nějakou vylov. Na cestou sebrala z jedné police sklenici. Stálo na ní pomerančová zavařenina. Ale zklamala se. Byla prázdná. Holky, hej, holky, dejte do toho všecko. Vy taky. Poprte se. Jo, pojď, Míša. Jak se jmenuju? Janová Dýpadová. Janová Dýpadová. Může? Ještě ne. Milovala jsem chvíle, kdy jsem se mohla dívat na babičku. Hrála poloamatérské divadlo. Takový dům za zrcadlem. A tak jsme jí prosívali, ať nás vezme sebou. A ona nás brávala i na zkoušky, kde jsme se přidávali k hercům a rádi poslouchali jejich životní příběhy. První dáma budu já. Já budu první dáma. Kantáre. Já. Dovolte, abych se představila. Janová Dýpadová. Lukrécie z Florencie. To ní nastudím. Ani na zvení. Já jsem Karlučo z Pavlíčka. Babi, ty jsi nejlepší. Naše babička je nejlepší. Kdo je ta vaše babička? Tamta, támhleta. V těch bílejch šatech. Už vás nikdy nevezmu do divadla. To je skutečně nejlepší. Rajem. Nemají žádné vychování. A já... Divadlo nás fascinovalo. Vonilo. Byl to svět sám pro sebe.
buď první dáma, anebo první dáma. Pochopil jste, pane Turku? Rozumíš? Turku, Turku, Latej, dámy, tebe. Babička se s divadlem dostala do Itálie. Přijela tehdy opálená, ušlehaná cizím větrem, jak tak zvláštně zářila cizinou a voněla sicilskými pomeranči a šaty měla samou barvu. Její oči se dívaly do úžasné dálky. Já si řekla, že bych chtěla být taky tak ušlehaná a že jednou budu cestovat z divadla. Vlastně to bylo taky naše divadlo, naše rodina a naše první malé divadelní zájezd. Maminka nás brávala do kina, do divadla, do cirkusu a táta na hřbitov. Taky někde ty holky můžeš vzít někam na normální procházku jako normální tatínkové, řekla maminka. A tak jsme krmili veverky, které už na nás každou neděli čekávaly. Táta kouřil cigárko ve špičce, s trochou ironického úšklepku nám přednášel básně a jako doktor matematiky měl hned v zápětí záludnou otázku, kdo že to napsal. Ukazoval nám příbuzné, slavné pochované a učil otčenáš. Otče náš, jenž jsi na nebesí, posvěť se jméno tvé. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé. A tati, jak je to vlastně s tím nebem? Je tam třeba i moře? Nebo nějaký mraky? No, ještě si vymyslí nějakou kravinu jako hory z vaty. Hele, jezevec! Ne, to je veverka. No a co? Já jsem se na ty procházky těšívala. Bylo to něco jako z říše Andersenových pohádek. Táta měl vytipované hroby, kam jsme přinesli svíčku a pomodlili jsme se. Končili jsme u vojáků a táta vyprávěl, nebo spíš přednášel. Na břehu ostrova Krku, na břehu z kamení, moře jsem hledal celých 6 smutných dní. A moře jsem nenašel. Viděl jsem ptáka jen, co s vlněnou perutí odlétal celý den, aby z večera na měsíc sedl. A z něho znavený písničkou stříbrnou pad mezi pobřežní kameny. Písničkou mámivou, jež namlouvala mi, že pták, ten moře je s modrými vlnami, že stačí po světě jak poučně jít, že abys uviděl, se stačí zrakem spít. No kdo pak to napsal? Kdo pak takhle krásně toužil? Snad nikdo to nevyjádřil líp než Jiří Wolter ve své básni Na břehu ostrova Krku. Mladý básník toužil vidět moře. Snil o něm, četl o něm a nakonec se mu to podařilo. Ale to, co viděl, nebylo moře jeho touhy. Viděl ho jako modrého ptáka, který ráno přilétal a v noci odlétal. Teprv 7. dne, kdy nad městem zvon zněl, já opilec z vlastních svých očí jsem se vypotácel, ne už co lázeňský host. Jak dělník v neděli jsem městem se potloukal, stílný a veselý. A proto večer v hospodě u mola skutečné moře jsem uzřel kol dokola. Když přes stoly dubové hleděl jsem do tváří, vám, námořníci, barkaři a rybáři, vám, bratři u zlatých pěstí, co v trikotu roztrhaném nosíte bouře a pohody a celou tu zem,
vám, dělníci věční, sluncem propálení, kteří tu stavíte moře a jste z něho vystavěni. Málo kdo tuhle báseň dokáže ocenit, ale my Češi máme tak nějak v podvědomí. Tati, a my jsme taky Češi, když je babička Italka a dědeček Ukrajinec. Jistě, narodila ses tady, chodíš tady do školy, píšeš a čteš česky, takže seš Češka. Aha. Jak zvláštní, že ten můj táta dovedl o moři básnit a nikdy jej neviděl. Prosím tě, slez z toho hrobu, co když tam leží nějaká babička? No určitě, podívej. Jarmila. Měla jsem spoustu otázek. No jo, ale proč vlastně musíme umřít? Vaše dušičky poletí do nebe a tělo zůstane tady. I tělo pana prezidenta? Ano, vše. Platonicky jsem se zamilovávala do vojáků, umělců a jiných hrdinů a představovala jsem si příběhy všech těch mrtvých a pochovaných. Přála jsem si, aby tam byl hrob, o který bych se mohla starat. Jako o takový domeček. Přitom jsem nevěděla koho, protože jsem v žádné představě nenašla někoho vhodného, kdo by mohl umřít. Také jsem si představovala, jaké to je být v rakvi a jestli je tam dost kyslíku. Spálená jsem být nechtěla, protože to by mě už asi nikdo nepolíbil a neprobudil. Ale tak nějak jsem se smrti přestala bát. Táta prý chtěl, abychom věděli, nejen jak život začíná, ale také jak končí. Přestává na hřbitově šprým. Smíchem ni hrou jich nevzkřísíš. Spasitel, dej jim rozhřešení. Paní Věto. Ahoj holčičky, ahoj holky. Míšo. Jak se máte? No holky zlobí trošku. No vidím, zlobí trošku. Vám to sluší. Ale děte, vám to sluší. Nevám to sluší. Nevám to moc nevám to sluší. Ne, vám. A co novýho? No to ta paní Jelinková z toho čtvrtýho patra zemřela, to víte, ne? Ne. To bylo hrozný. Já vám úplně jsem z toho špatná, teď pořád řeším, jestli mám ležet s maminkou, nebo s tatínkem. No teď mě napadá manžel. To asi. Vždyť se nebojte, až umřete, my a to s tatínkem budeme chodit zalívat kytičky. A možná vám i řekneme básničku. Řekla jednou nadšeně moje sestra na procházce s maminkou, když jsme byli na návštěvě u babičky v Praze, jedné paní, známé naší italské babičky, která se asi smrti bála, na rozdíl od mé sestry. Prosím tě. Tam byla i veverka, to byla veverka, tak jsem viděla, bylo to malý. Byl jezevec, to byla veverka, tak malý jezevec. Je to malý. Mějte se moc hezky, naschledanou. Naschledanou. A radši na to nemyslete. Děkuju. Máma přiběhla domů a pro jistotu tátovi zakázala naše hřbitovní procházky. A začali jsme chodit do města, do planetária, do různých kostelů, do cukráren i do mléčných barů a hospůdek, do parků a na Mendlák. A já jsem se zamilovala do sochy Mendla a do jeho genetických fazolí. A nakonec i zase do těch hřbitovů. Chvíli Alenka stála, nic neříkala a rozhlížela se vůkol po krajině. A byla to prapodivná krajina. Od jednoho konce na druhý jí protékaly potůčky a půda mezi nimi byla rozdělena v políčka živými ploty, sahajícími od jednoho potůčku k druhému. A když jsem četla dobrodružnou knížku, putovala jsem i do neznámých krajin v podivuhodných, nejenom vesmírných lodích. Ta krajina je rozdělená jako nějaká šachovnice, pronesla posléze Alenka.
Někdy by se tu měli hýbat lidi. Však se taky hýbají. Zaradovala se a samým vzrušením se jí srdce rozbušilo. Měla jsem pocit, že svět je vlastně taková malá šachovnice, jako ta mého táty. A ty figurky, kterými pohyboval pravidelně v týdenním rytmu, jsme vlastně my lidi. Ale s námi pohybuje někdo tam nahoře. A zná o mnoho víc tahů dopředu. A ví, jestli v tom systému našeho světa figurka zaútočí, vyhodí se, anebo se obětuje. Je to velká šachová partie, hraná po celém světě. Jestli je ovšem tohle svět. Ach, to je legrace. Kdybych tak k ním patřila, kdyby mě tak vzali do hry, klidně bych byla třeba pěšcem, ale ještě radši bych byla královnou. Věříš v Boha? Zeptala jsem se jednou táty. No, na tohle se mě neptej, já to mám trošku složitý, víš? A co ty? Ty věříš? Protože kdyby jo, tak by to bylo dobrý. Ale s tím napříště dej tatínkovi pokoj, jo? Jenomže já jsem v tom slovu viděla světlo. A viděla jsem asi ještě spoustu věcí, které se mi občas děly, jak se říká, mezi nebem a zemí. Tak jsem svět začala vidět dvojmo, možná i trojmo, a nakonec jsem jej cítila jako vesmír, který mnou prostupuje a nikdo z lidí neví, jestli je konečný nebo ne. No ne, řekla si Alenka, stále hloub a hloub a hloub. Což tomu padání nebude nikdy konec. To bych ráda věděla, kolik mil jsem se propadla, řekla nahlas. Už budu až někde u středu země. Mojí oblíbenou hrou bylo od malička pozorovat dalekohledem konec světa. Jak dírou v ementálu jsem se propadala do jiné reality. Jako malý princ, který se dívá na malé planetce do vesmíru a vidí ve své dušičce jako ve skleněné planetce malé jezulátko, jak na něj mává a očima volá. Pojď za mnou. Já jsem středem vesmíru a já jsem ta odpověď na tvé otázky. Jsem ten, koho si marně hledal dalekohledem v dálce. Jsem v tvém nitru. Mám pocit, že jsem stále na cestě. Pouť časem začíná narozením, nebo spíš početím. A nekončí možná nikdy. Mnohé cesty vedou kolem propastí, nad nimiž se klene most. I můj kamarád Jan Nepomucký ukazuje smysl toho mostu. Dostat se na druhou stranu. Já si říkala, že tam v dálce za obzorem je ta Itálie. Tam je ta svoboda a tam jednou budu bydlet. Svět byla pro mě planeta s planetkami uvnitř. A já věděla, že všechno má souvislost, že všechno se ovlivňuje. Ale někdo to přece musí řídit. A planeta se přece točí. A zázraky se mohou dít. A na ty já věřila a stále věřím. Jednou v takovémhle hrobě budu ležet i já. A my nepoletíme do nebe? Já asi ne. Já jsem zlobila, ale ty možná jo? No ty taky ne, ty jsi taky zlobila. Musíme rozníst cvičky na další hroby, aby nebyly smutný. Nejen s tátou jsme chodívali na hřbitov. Na slavnost všech svatých a památky zesnulých jsme tam chodili pro změnu s babičkou a zapalovali svíčky i u cizích hrobů. Slavili jsme dušičky. A když se setmělo, řekla nám babička. Je zima, jsme živí, jdeme domů. A jdeme domů, vy moje dušičky. Ať nás chrání všichni svatí. Jednou máma řekla, dnes k nám přijde Mikuláš a přinese vám dárečky. Ovšem, jestli jste byli hodné. Byli jste hodné a připravili jste si pro mě nějakou pásničku anebo píseň? Přeci mi vzdálený.
V mých představách peklo ožilo. Mikuláši, kafe? Štědrej večer nastal. Mikuláš sice vypadal strašidelněji než ten čert, ale v srdíčku mi poskočila naděje. Koukala jsem na něho a ty fousy mě přišly jako zvaty. Začal nás zpovídat, jestli jsme byli hodné. To mě nějak uklidnilo, protože ten hlas jsem znala. Tentokrát přišel Mikuláš a my jsme jej mohli oslavit. A v tom andělovi jsem se jaksi viděla. Nejprve jsem byla Mikuláš, později jsem však dělala raději čerta a nakonec i toho anděla, co k nám v mém dětství chodil. Vánoce jsme oslavovali nejspíš tak klasicky jako každá rodina. Všichni mě ale přišli na Vánoce nějak smutní. Nebo jsem to tak v té rozechvělé době vnímala a slyšela v tom poblikávajícím čokoládovém světě, že už nic není takové, jako to bývalo. Cítím, jak se mi život zastaví, i když čas stále pluje dál. Později jsem pochopila, že dárky opravdu nosí Ježíšek. Jen to dělá prostřednictvím rodičů. A v tom je celé to tajemství jeho štědrovečerní všudy přítomnosti. V útulných jesličkách, v Betlému, se každé Vánoce narodí Jezulátko, dítko lásky. Do Betléma mu každý neseme to nejlepší, co máme. Ráda jsem si hrála se stavebnicemi, které jsem dostala na Vánoce pod stromeček od Ježíška. A když jsem z nich konstruovala různé výtvory, občas jsem narazila na matičku, která už byla stará a rezavá, nepoužitelná a na vyhození. Jenomže mě jí bylo líto. A cítila jsem se za ně nějak zodpovědná. Koukala jsem na tu matičku a říkala jsem jí, ať se nebojí. Ona jakoby mi děkovala a já ji do té stavebnice zase schovala. Ostatní matičky se mi postupem času ztrácely, ale ta špatná a rezavá tam stále byla. A já ji měla nejraději. Až mi ve vzpomínkách zůstala jen ona. Cítila jsem se jak ta matička v tom velkém atomu světa. Matičko má. A říkala jsem si, jestli třeba někdo taky tak na mě nekouká a jestli mě má rád jako já tu rezavou matičku. Musíš hodně pít, broučku. Mia Palmira! Musíme vám něco říct. Děda nám umřel. Co to znamená? Proč? To už jsem ho viděla naposledy. To konečně budu moct za někým chodit na hřbitov. Najednou ve mně začaly probíhat vzpomínky. Co všechno jsem s ním prožila, v jakých situacích jsem ho viděla a zažila. Nestratí se mi někdy jeho tvář? Musím teď na něho myslet, abych na něho nezapomněla. Ale máme nějakou fotku? Pak jsem se rozplakala a divila se, že táta nepláče taky. Proč je život a na co je, když stejně všichni umřeme?
Táta to zhodnotil tím, že jej budeme mít na obrazu v rámu nad námi. Dostali jsme nové kabátky. A protože byly červené, přišpendlila nám máma černou pásku přes ruku. Den byl slunečný a kabátků nebylo třeba. Holky, kabátky. Jeden. Druhý. A jdeme. Šup. Před vchodem jsme potkali tetu a babičku Mícu, které hrozně plakaly. Já věděla, že nechtějí, abychom je viděli plakat. Mě to nevadilo. Naopak to bylo velmi zajímavé, protože jsem nikdy neviděla tetu s babičkou tak plakat. Tak to musím asi taky plakat. Jinak by si mysleli, že jsem dědu neměla ráda. Jenže jak jsem si to řekla, začalo to ve mně budit smích. Máma řekla, aby nás pustili, že jsme vnučky. A ta spousta lidí nám začala najednou ustupovat, třást rukou a říkat v malé pokloně upřímnou soustrast. Což pro mě znělo jako zvláštní zaklínadlo, které každý znal a říkal stejně. Budilo to ve mně ještě větší smích. Na svou vnitřní kameru jsem si točila všechny ty známé i cizí lidi a říkala jsem si, že si je musím zapamatovat, abych je pozdravila, když je někdy náhodou potkám. Oni zase koukali na nás. Já jsem se styděla, ale byla jsem pyšná, kolik lidí mělo dědu rádo. Veleňu božímu, o muzo buď poslušná. Buď muzo poslušná božímu velení. Když jsem viděla sestru brečet, rychle jsem dělala, že taky brečím. A když se teta na mě a na sestru podívala, brečela ještě víc. A když ona začala brečet ještě víc, babička začala taky brečet silněji. A ve mně propukl hrozný smích, který jsem bleskově schovala do dlaní. A čím víc jsem si nadávala a prosila se, už breč, prosím tě. Moje sestra do mě kopla. Ty vůbec nebrečíš. Ale smích ze mě už přímo prskal. Nakonec rakev zmizela a já pochopila, že děda nebude zahrabán, ale spálen. A začala jsem tiše plakat. Tak, aby to nikdo neviděl. Nahra. Skuzáte mi. Skuzáte mi. Při mnou jsou strast. Děkuji. Jel mi vlak? Babička přijela pozdě, ale přivezla dobrou náladu. Podívej. Už mám oba. Nakonec jsem konečně nemusela brečet a mluvilo se o dědovi a já věděla, že je tam s námi. A baby, nestrašas, neboj se porážky. Netrebuje věnca chválu i klevetu. Nepotřebuji věnce chválu či klevetu. Budete ty dorty? Z moje dětem. Grazie mille. Tak avanti, avanti. Bože můj, ta cesta k tobě je trnitá. Tak, to by měla být devítka. Ragáce, pamatujte, je to rodinná tradice. Každý rok se musí projít křížová cesta, ať jste kdekoliv na světě. Andiamo!
Jdeme. Srdíčko, vidíte? Jo. Tamhle je srdíčko. Tamhle vidíš toho otvíra? Mhm. Jo. A tamhle je anděl? Krásný. No, tamhle. Spánek mi pak připomíná rozhovor v telefonu, písničku v rádiu. A já dokážu zachytit jen úryvky. Ale moje duše a anděl v ní sní ve skutečnosti neustále. A jen hluk našeho vědomí způsobuje, že ho nejsme schopni slyšet. L'avventura immobile, qual più al vento, muta l'accento, e di pensiero, sempre un amabile, leggiadro viso, il pianto e riso, grazie. E menzogliero. Chi è questa bella bambina? Alenka. Alenka. Da Praga, ciao. Ciao Alenka, ciao. Ecco voi, grazie. Sony, ciao. A co ti tady líbí? Čau! To je zázračný Ježíš Kristus na kříži, který ho jednoho dne vyplavilo moře a našli ho rybáři. To je co? A nikdo neví, jak se do toho moře dostal, protože vůbec nikomu nechyběl. Je to tajemství. Tady vznikla tvoje máma. Tady? Ne tady na trajektu. Ale v tom kraji. Padova. Aha. Kdybychom se neměli s dědou rádi, tak by si tady teďko na světě nebyla. Vážně? Vážně, děti vznikají z lásky, to si nevěděla. Ne. Jo, amore. A už máš masku na karneval. Budeš za moje bačo, pusinku. Bačo, bačino. Vítám tě v Benátkách. Tohle není žádná hra, postec klasy Alenka. A tolik se všichni hádají, že člověk neslyší vlastního slova. Jak se zdá, nemají ani kloudná pravidla, nebo je aspoň nikdo nedodržuje. A nemáš tušení, co je to za zmatek, když kdeco je tady živé. Podívali jsme po místech, kde se něco v životě stalo. A babička vykládala, jak jsem její otec vozíval z Padovy čerstvé pečivo. Ta místa jsem důvěrně poznávala z dědových obrazů a svých živých snů a fantazí. Jako bych už tady všude někdy byla. Palmira, no! Zarančo. Jedi.
Teď ochutnáš mortadelu, ale... Čau! Buongiorno! Unetto mortadelo. Mortadelo, certo! Va bene così? Ok. Stupenda! Senta che profumo! Buona, buona, molto buona! Ah, fantastica! Oh, bravissima! Ti piace? Sì. Mortadella. Nikdy předtím jsem se tak bezprostředně moře nedotýkala. Ani na dědových obrazech, ani z obrazovky televize a ani ze sebe lepšího vyprávění dráždícího mé mořské představy. Já jsem se v tom moři naučila plavat. Hele, babi, klobouk, ten tu čeká na tebe. Ty jo. Hej. Sluší. Ten jednou po mně podědíš. No vlastně pobabíš. Tenhle klobouk bude čekat na mý hlavě a tebe. V té doby, co jsem přestala chodit do baletu, se mi zdálo, že přestávám létat. A tak jsem začala vyhledávat střechy a z nich jsem pozorovala město. Malý princi, počkej! A v té době se to stalo. Můj vysněný kamarád, se kterým jsem v duchu jako malá holka rozmlouvala a který mě vodil světem poezie a fantazie a kladl mi uvnitř sebe otázky jako malý princ, tento můj vysněný kamarád se mi náhle ztratil. Meravigliosa la lontananza sempre dritto. Do úžasné dálky, která je přeci stále rovně. A s ním zemřelo i moje dětství. Prohlížíme si film svého života, ale ten najednou končí. Došlo mi to. On byl průvodcem mým dětstvím. A s mým dětstvím zemřel. Zemřela jsem v tu chvíli jako dítě, abych se probudila, nebo snad byla vzkříšena, do dospělosti. Zrcadlo se opravdu rozplývalo jako stříbřitá mlha. V zápětí byla Alenka za zrcadlem. A tati, jsme pokřtěný? Ne, nejste. Já jsem chtěla, abyste byli, ale maminka se bála, protože... Ale to je složitý. No, vždycky jsem vás vedl k tomu, abyste se rozhodovali sami a svobodně. Člověk prochází hrou slavností jak labyrintem. I když moje nevysvětlitelné představy o světle jako o jiskře, co cítím uvnitř, mi nikdo vysvětlit nedokázal, chtěla jsem se nechat pokřtít. Ocitla jsem se na balkoně nad kněžištěm a držela v ruce svou skleněnou kouli jako svou dušinku, jak jí říkal můj děda. A já přes ní viděla naproti u okna toho mého nepomuckého a také mého anděla. Alenko, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého.
Kněz mě polil pramínkem vody, která zvláštně studila. A jako pomazal svého syna, našeho pána Ježíše Krista, na kněze, proroka a krále, označuje posvátný Oleňku. Seděla a namlouvala si, že je v krajině divů. A přece věděla, že jakmile je otevře, všechno se promění. Probouzím se z toho zvláštního snu a trvá mi dlouho, než si zvyknu, že už jsem dospěla. Buď se to zdálo mně, nebo Černé královně. Ona ovšem patřila do mého snu. Jenže já zas jsem patřila do jejího. A zdál se mi další neobyčejný sen. Nebyl už v modročerveném kabátku a žluté šále jako malý princ. Vypadal spíše jako pražské jezulátko v královském hermelínu a plášti. Jako z babičiných svatých obrázků. Vyšla jsem na pouť. Nejsou to již zázračné postavy, které mě jako živé doprovázely mým dětstvím. A nemám tak živé sny jako tenkrát. Ale cítím, že jsou mi ti svatí na blízku, že se k ním mohu modlit. A oni mi dávají vědět, že mě chrání a že zázraky jsou na dosah v každodenním životě, ve vztazích, ve víře. Našla jsem vlastní srdce ve středu svého labirintu a k
Kruh a spirála a bloudění se změnily v cestu. A já se vydala na pouť se zavým údolím ke světu. Tato hra o slavnostech, labirintu, nitru a vlastní duši začala společným vyplutím na společné lodi. A teď na konci ze hry vyplouvám jak z divadelních kulis do opravdového života. Že po tomto životě zde mělo by nás jednou vzbudit úděsné ječení trub a polnic? Odpust, Bože, ale utěšuju se, že počátek a vzkříšení všech nás neboštíků bude ohlášen tím, že prostě zakokrhá kohout. To potom zůstaneme ještě chvíli ležet? První, kdo vstane, bude maminka. Uslyšíme ji, jak tichounce rozdělává oheň, jak tichounce staví na plotnu vodu a útulně bere z almárky kávový mlýnek. Budeme zase doma. È sempre misero chi a lei s'affida, chi le confida, malcauto il cuore, pur mai non sentasi felice appieno, chi su quel seno non liba amore. La donna è mobile, qual più malavento, muta d'accento. Di pensiere